Jmenuji se Petr Bajza. Ale teď jsem o hodně větší, jelikož končím čtvrtou třídu. A to jsou naši. S bráchou Láďou. Harley už tatínek prodal, protože byl bez peněz a hrozil mu bankrot. Moji nejlepší přátelé se nazývají Bejval Antonín, Jirsák Čeněk, Kemling Éda a Pepek Zilvar z Chudobince. My hoši, co spolu chodíme, prožíváme všelijaká dobrodružství. Tak víte co? Pojďte s námi. Jsi furt ještě na mě našňupnutá. Kvůli tý cirkusačce. Vždyť jsem píst. Slídla přece krásně, ne? Chceš? Svezu tě. Půjč mi ho jen jednou dokola. Nepadá v úvahu. Proč? Prostatečí tlač. Jsi ho sežer. Nejsi spravedlivý, Bajzo. Řekni si svýmu tatínkovi, ať ti taky kolo koupí. Já si svoje kolo nenechám od každého Zindrova. Máš to u mě! Sedej. Nazdar! Těpic! Proč jež s Tondou do smrti smrťoucí víckrát nepromluvím? Co na ně máš? Tonda byl vždycky takovej. Já jsem si toho všiml už dávno. Ale nic jsem neříkal, aby někdo nemohl říct, že proti mu něco říkám. Náš Harley! Šestkrát 80. A druhý den mi Čeněk poslal důvěrný vzkaz, na němž stálo. Založíme spolu tajný spolek. Chceš? A já mu odpověděl jo. 90 rovná se... Necháte se? No tak, necháte se. Co je to za způsoby? Dej mi ten papírek. Jaký? Myslím, Jirsák si začal. Bejval? Jirsa, ty jsem a ty jsem. No pohyb, pohyb. A oba mi pošlete do školy pány rodiče, jelikož já se tady s vámi hrdlit nebudu. A oba dnes zůstanete po škole. Pokračuji. To je kvůli tobě. Co? Ty šlejško. Kde je ta šlejška? Já za to nemůžu. Odpál krkou, ne. Co na vás můžu vy to? Vykaž. Řekni mi něco. Ani za prachy. Je to tajný. Ale Edovi by se to říct mělo. Já nevím. On je to takový nekňuba.
a Tondovi pošleme v Kalkuty čunkartu, aby měl vzteka. A já mu povím, kdo spatřil posvátnou řeku Kangu a kdo ne. Aha. A kdo jezdil na slonu indickém a kdo ne. Aha. A kdo jezdil jenom na svém blbým kole a nechtěl ho nikomu půjčit. Aha. Jedem do Indie, mami. Jo. No tak to, abyste se na tu cestu pořádně posilnili. Děkuju. Děkuju pěkně. Jo, to máte. Jo, já bejt mladší, jedu z fleku. Jášku, maminko, mladý člověk by měl poznat svět a ty jeho todlenc mravy. Tak mi pojď pomoct s vodou, cestovateli. Aspoň si pak budeš víc vážit domova. Já probádám mapy a povedu vás, aby jsme v té Indii nebloudili. Nejím třeba. Na cestu se optáme, od čeho máme hubu. Péťa obstará zásoby. Já vezmu z krámu šumáky, aby jsme si mohli dělat limonádu. Tak jo. Já vezmu svý kolo a nějaký zbraně. Kdyby nás tam přepadli. Co tady chceš? My za tebou taky nelezem. Ty se s ním bavíš? Ne. S kým? Ty počím kolo, kdy budeš chtít? Jo. Ono to mluví. I když to nikdo neposlouchá. Jsem vynález, ohromnej vynález. Já nic neslyším. Budete kulit očadla. To známe. Na to ti už nikdo neskočí. Moc li by to vyneslo? No, tisíce. Kolik tisíc? Co? Tisíce. No, záleží na tom, kolik si jich dokážeme ochočit, aby nám ten mec snášeli. A tak jsme šli a byli jsme čtyři. A když jsme šli, tak jsme potkali Zilvara z Chudobince, jenž pravil. Kam jdete, pánové? Ahoj. Jseš moc vědavý. Budeš brzo starý. Počkejte na mě. A tak nás bylo pět. Pajdo, nepočítám. Musíme se nějak poradit, jak je přemoc. Jelikož to není jenom tak. Ty už něco vykoumáš. Ty jsi hlava. A co na tu děuru navalit roští? A pak to zapálíme. Chci je vidět. Jenže to by umřeli. A my potřebujeme, aby jim sloužili. No ne. Musíme je vyšudit. Hýzo s mladýma se vykope a chovat je budeme u bajzů v králíkárně. Jo? Proč zrovna u nás? Nedráždějte je prudkejma pohybama,
Jo. Dáme na to volejíček. Nejsi žádnej vynálezce. Jenom velká huba. Ty seš ještě větší. Pěti raná hodinu, aby se jim to nakonec nevrazilo do hlavy. To by byla pěkná kolíze. Svatý Florianku, velice jsem zřešil, jelikož jsem vosy utiskoval, za což jsi mě spravedlivě potrestal. Ukáž. Že jdeš? Kde jsi byl? V houslích. Tak proč máš křivou hubu, když jsi byl v houslích? Naštěstí doma nepoznali, že jsem vymáchaný. Ale jelikož mě rozrazila zima, šla jsem si rovnou lehnout. Chybí ještě někdo? Sím, Eva Svobodová. Ale, co pak? Je snad nemocná? Sím, já do Lomnice za nemocnou babičkou. A sežralý, Jule. Ale no tak tiše, děti. A jak pak jste si na dnešek připravili básničku, no? Kdo pak mi řekne? Boženka? Pojď k tabuli. Jan Neruda, romance štědrovečerní. Petr usne, sotva lehne, sotva usne, slunce zvedne. Harley! Náš Harley! No tak Bajzo, co je to s tebou? My se tady s Boženkou snažíme a ty si duchem mimo tuto učební síň? Na hambu! No, pohyb. No, náhle se to pokrajně a tak jasno jako ven. Petr celý vyjevený, rodinu dřív prosté. Ale Petře. No tak Petře, nejsme v hospodě. Čím budeme utírat tabuli? Pokračuj. Petr usne. Sotva usne, slunce zvedne. Náhle světlo po krajině a tak jasno jako ve dne. Petr celý vyjevený, rodinu dřív v prostém stáli. Hochu, vždy ty celý hoříš.
Ahoj. To se dělá takhle marodit. Rampe purdo. Rampe purdělat. Peťo, Petříčku. Už nemáme Evičku. Ona umřela? Ne. Ne. Odjela k babičce do Lomnice. A přitom mi poslala tohle. Post of India. Ale to je až z Indie. Poslala to nevyplaceně. Víš, nakolik mě přišlo porto? Ty nespíš? No, napij se. Aspoň ti odlehne. Už je ti líp? To je hroznej hic. To nic, to by potíš. Je zajmutá. U Maharáži. Kdo? Evička. Unesli. To se ti jenom něco zdálo. Jenom nevím, v kterém indickém městě to je. Tati. Tati, poznáš to město? Já se tam musím hned vypravit. To nám tak ještě scházelo. Naléhavý případ. Jménem Evy Svobodové, řekni mi prosím ti, Jumbo, co je tady to za město? To je docela lehká hádanka, sáhybe. Přeci Kalkuta. Proč jsi mi zatajil, že mluvíš lidskou řečí? Pane šediteli, vy byste pak chtěl, abych se naučil ještě číst a psát tuhle. A ty to v té Kalkutě znáš? Jako svý boty, sáhybe. Já tam mám mámu. A můj tatínek býval tím nejprvnějším slonem v přístavu, jelikož měl funkci v odborech, víš? Tak jak se vede, mladý muži? Než jste přišel, mluvil jsem s Jumbem. To je pes. Přece slon. Já pojedu do Indie vysvobodit Evu Svobodovou. Tak, ty řidítka jsem vám srovnal, ale jinak
Buďte rád, že jste nedopadl hůř, pane doktore. Víte, pane Bajza, to je hrůza, jak ty lidi dneska chodí. Hmm? To je o život. Vrahové. Vrahové. Měl byste si pořídit něco stabilnějšího na 4 kolech. To by mi museli lidi platit. No jo. No, dobře. Já jsem to tak nemyslel, pane Bajza. Ano. Dáte mi to ve zboží. Co tam máte? No, hledas co? Liberku kávy mě nabažte. Kávu. 10 deka těch sušenek švestek, jako posledně. No, je to zápal plic, pane Bajza. Jej. Mladý organismus se s tím popere. Hlavně, aby nenastaly komplikace. No, já se u vás ještě zastavím. No, to budete hodnej, pane doktore. No. Je, tak, co jsme to říkali? Kávičku. No. Tady, kdybyste dovolil, pane doktore. Stojí za řeč. Děkuji vám. Tak co ty, kůželína? Ono pak může dneska doktorovat. A pravil pán, nemocné se patří navštěvovati. Na, vystřihuj si. Je to výchovný. Vždyť má horečku. No tak to vystřihne trochu křivě, no. Kdyby jsme u nás na všechno měli volat doktora, tak se můžeme spakovat a jít rovnou do chudobince. Zdraví je přednější než majetek. Hmm. Jak je to na dítě? Na peníze nekoukám. Však on by marodit nemusel, kdyby byl, jak se patří, vedený. No podle tebe jsme snad vinnými žestůně. Aha. A jak nemá ten hoch marodit, když se žere masná husa? Aha. Hrcmoch. A stejně pojedu do Indie. Po kom asi je? Jistě les do Afriky, on do Tramtárie. Už tam na tebe čekaj. Tati, víš, že mi dáš na rychlík do Indie. No, to víš, že jo. A moc li by to stálo? No, je to velice daleká cesta. Nevadí. Pojedeš druhou třídou. No, nechtěl bys se mnou aeroplánem. No, to je ta vaše výchova. Nevidíte, že celý hicuje? A just pojedu. No, prosím. Tak to nemá to dítě za sebe. Jeden se pak diví, kam u vás ty peníze přijdou, že? Já ti nerozumím, Máš. Ale já ano. Alois, jdeme. Jo. A práh tohoto domu už nikdy nepřekročíme. Jdem. Nepřijdete, neodejdete. Jakáš pakáš, no. Tatí? No, co pak? A kdybych nepřišel k večeři, tak jsem odjel do té Indie. No jo, to je mi jasný. Slíbil jsem to panu Svobodovi. Ale s tím jsme přece na válečný noze. Nemůžu tam přece Evičku jen tak nechat. Maharáčovi. Harému. Klidně jeď, Petinko. Já ti zatím schovám jídlo do trouby. A teď už spinkej. Ona je světýlko mýho života. Klid, otče. My ho zasnout nenecháme. Hašlerky. Proti nachlazení.
takhle s tím uctivým poručením panu Maharadžovi papuče ode mě. Pivo! Pivo! Nejhorší je, že se tam nebudu moc vyspovídat mezi pohanama. Čenku, píš si hříchy do notýsku. Napak píš. Ček soda vatras. Doufám, děkuju pánové, doufám, že mluvím ze srdce všech přítomných, když vám v hledání popřeji mnoho štěstí. Ani v tropických krajinách nezapomeňte, že jste synové své vlasti. A panu Maharadžovi vyříte srdečné pozdravy, jelikož naše město má s Indií od dob přemyslovců ty nejlepší styky. Nada. Nastupovat! Hrozný jít. A dávej na sebe pozor. Sláva ti, synu vlasti! Díky! Strážce pořádku! A nezapomeňte v té Indii dát každému slušné pozdravení. Aby na vás Indové nepoznali, jaký jste neřádí. A to my just nepozdravíme. A až se nás zeptají, čí jsme, tak sválně řekneme, že jsme vaši příbuzní. Ha, ha! Kulváti jste! Nasledek. Uleví se ti. Tak. Hodný chlapeček. To je hrozný jíc. To se nedá vůbec vydržet. Jezus, kote. Dítě obojí. Do indické metropole Kalkuty zavítalo 5 vzácných hostů a to jsou těch, nejlepší žáci, podívejte. Známým cestovatelem a badatelem Petrem Bejžou. Na dotazy novinářů o účelu návštěvy odpovídali vyhýbavě v jazyku, kterýž to nikdo z přítomných neznal. Aby tu krabici moc nepomačkal. Ale ne, je šikovnej. No jo. Z kruhu blízkých Maharadžovu paláci se usuzuje, že návštěva je víceméně soukromého rázu. Po uvítání a státních hymnách byli ubytováni v hotelu Ritz,
a dopoledne věnovali prohlídce města a jeho četných památek. Do nich, pane! Dokavaď jsou blbí! Vodá posvátné řeky Ganga, kde směli prach... Bravo, Eduarde! Bravo! Poté se vydali na strastiplnou cestu do Maharajova sídla. Jen aby se mu nic nestalo. Je tak vážně nemocný. Kolik má teplotu? 39,5. Tolik bývá na riviéře, ve stínu. Tam pojedu. S orchestrem. Na turné. No, to určitě. Proč by nejel? Když mě si zaplatil cestu do Indie, tak jeho nech taky cestovat. Ale jo, to víš, že jo. Teďka půjdem s klucíma až za Maharádžou. To by smrkal, ty hice. Jak se řekne indicky? Dobrý den. How do you do? Hosté z Čech. Buďte nám vítáni, vzácní hosté. How do you do? Jmenuji se Petr Bajza. Nech ať se líbí jejich indické osvícenosti. A to jsou hoši, co s nima chodí. Pěkní mládenci. Hlavně čistý mládenci. S tím pěkně. Tatínek se nechává uctivě poroučet. On je čepičář a papučář. Ale to se podívejme. Tu druhou mi štípli ve vlaku. Poměry na železnici. Ty už tady zešíme sled. Cestující veřejnost je kolikrát horší než ten dobytek. Však u vás to není lepší. Cítím se jako levatě. Kolik je vás? 5 boys. 5 limona. No šupi to presto. Ať naše vzácní hosté netrpí žízní. A co tam u vás? Ještě se tam chumelí? Chumelí. Jo, chumelí. Jsou mé spouřačky. Představte si, milé dámy, že v zemi našich vzácných hostů ještě stále chumelí. Možná je to otázku bratr Kant. Zeptej se ho. Pšt. U nás Indie se nikdy nechumelí. Pojď tady. S dovolením... Jemnost, pane. Ona vám to taky dělá, andělička policajta. Ty všechny, o, my se máme. A čím pak je tvůj otec zvědavý hochu? Můj? S tím almužníkem chodí po domech žebrat. To se asi přiznal pěkný hrubě. No to jo, to on rumpě. To jo. Jemnost, pane, to on si dá. A teď ty. Sím, můj otec pije, ty píše na brňáku. A večer hraje v hotelu na saxofon. Sím, naši vedou povozníctví.
A kolik má ty koní? 4. Sým a 2 valníky. A teď ty, synáčku. Sým, my máme koloniál a můžeme posloužit zákazníkům vším druhem zboží. A kolik je vás doma dětí? Sým 2, ale brzo čekáme čápa. To se má pan otec ohánět. Zvlášť, když v tomhle tom oboru je velká konkurence. Je to pravda, že máš velkou konkurenci? Až vyzdravím, tak ti v ohánění pomůžu. A ve dvou konkurenci zaženeme. Tak platí. To si nechám líbit, maminko. Viď, že už od nás nikdy neodejdeš. Jasně. To víš, že ne. Spí. Doneslo se mi z pisovnosti, že je u vás násilím držena jistá dívka. Jež je mému srdci více než blízká. Jak vidíte, máme mnoho dívek ve své družině. Každá mínká ničím jiným. Ta ráda vazí, ta ráda zpívá, jiná nám zase vyšívá. Některé nám jsou dcerou či manželkou. Ovšem, bez násilí. To je průšvih, jestli je s ním ženatej. Blbost, to by se věděla. Je to cukrážovic Eva. Přišli jsme si pro ní a taky si ji odvedem. Ale to je přece naše chráninka Zulejka. Pečená výborné kremrole. Žádná chráněnka. Nýbrž Eva Svobodová. Ať se jejich povýšenost zeptá mých kamarádů. Byla unesená a za to je kriminál. A co má být? Zaplatili jsme za ní 1000 rupí. A teď patří nám. Chopte se jich. Puste ho, nechte ho být. Puste ho. Je to podrazník a lhář. Stejný jako jeho otec. To není pravda. Vždycky jste byl na nás vysazený a utržit nikdy nedal. Slyšíme od svého šepmistra, že jste zadluženi a hrozí vám bankrot. Jen se podívejte na ty jeho pazoury. To je špíny za nechtama. Na mejdlo ještě máme. Tatínek prodal Harleje a brzy má krize pominout. A my se zase zvedíme. Jenomže při obchodování podvádí, smlouvy nedodržuje a navíc neplatí dluhy. Takový kšeftař bankrot zasluhuje. Tatí, ty přece nepodvádíš. Ty nelžeš, jo? Že nelžeš. Víš, že ne? Ne. Ne, to víš, že nelžu. Lež. On lže! Ty lžeš! Vy bajzové se všichni stejní. To není pravda. Nejsme takový. Smoč, červe. Myslíš, že nás jen tak koukáneš? A že získáš jen tak mírný ktýrnik s naší Zulejkou? A že my přijdem osí kremrole, který máme tak rádi, tuhle? A bolí nás hlava, ať přijde felčák. Jak jsme se vyspali, mladý muži? Jako v base. A smím vědět, co jsi proved? S tím fejstem je to hrozný. To je pravda. Pan fejst na tom není právě nejlépe.
že krize brzy pomine. Ano, opravdu musíme doufat, že krize pomine a horečka brzy klesne. Tatí, přimluv se, ať se pan doktor přimluví, aby jsme na tom slunci nelekli. Nesmíte se nechat unášet jasnosti. A vůbec, buďte velkorysí. A dejte těm Čechům ještě šanci. A navrch i kufrupí, tuhle. Jestli vám mohu radit, vaše osvícenosti, zbavte se té cukrářky. Ať si ji odvedou. Je to pro vaše zdraví. Jinak za nic neručím. Od té doby, co vám peče ty odporné sladké tovary. Jste stloustl o 35 kilo. Považte, za chvíli nebude slona, který by vás unesl. Ahoj. Kde je Otakárek? On zůstal v Indii? I s anděličkem policajte. Co s jedním? Jako Maharadža jich má celý procesí. Oni tam chodí na procesí. A kam? Přece do Kalkuty. Kam jinam? V Indii. Že jo? To je nám jasný. To je proč mohli hrát? To bychom mohli hrát častěji. Že jo? Co pak? Vy si na nic nepamatujete? Jasně. Jo. No jasně, že si pamatuje. No. Ale na co? Vždyť jsme přece spolu. V Indii. Na vejletě. Ale dí, ty otroku. Radši už běžte. Co je? Co se děje? Stalo se něco? Naschledanou. Co se stalo, Peťulko? Oni lžou. Oni dělají, že o ničem nevědí. A přitom tam jsou se mnou. Jak bych mohl zachránit Evičku jenom sám? Můj šepmistr vám položí tři hádanky. Jestli neuhodnete, budete o hlavu kratší a s cukrářkou se rozlučte. Ovšem, kdo uhodne všechny tři otázky, musí si ji vzít za ženu. Protože ji nemůžu nechat. No prostě nemůžu nechat bez opatření. Jste připraveni? Vy hnojí umovnění. Nuže, co to je? Má to bříško stejně veliké jako hlavičku a hlavičku stejně velikou jako bříško. A neslouží to k ozdobě. Bříško jako hlavičku? A Zilvar to snad ví? Sím, trojka. Pozor, je to trojka, která neslouží k ozdobě. Trojka z mravu. No jo. Kterou bys zasluhoval ty? Nuže, dám vám druhou hádanku. Slyšte. Utíká to a nemá nohy. Co to je? Jsou to hodiny, ne? Ne, ne. Ty jenom jdou. Čas. Je to čas. Jenom ten utíká. Protestuj. To neplatí. To bylo až na druhý pokus. Nevadí. Tu třetí hádanku dáme my sami.
nikdo jí nezná. Ano, brž jsme jí právě vymysleli. Co je to? Já jsem z jaké čeho, čí co. Já mám kdekolik co, až je co, budou co. Já jsem z jaké čeho, čí co. No. No, to je něco jako to. No i já jsem to měl už před chvilinkou na jazyku. Mně to nějak vypadlo. Tak ví to někdo? Z jaké čeho jsem a čí co? Ty ale Zrušo, co? Sím. No, to je přece, já jsem z Kutný hory Koudelníku syn. No jo. A já mám v Praze tři domy, až je koupím, budou mý. A já jsem z Kutný hory Koudelníku syn. Vyhráš. Jste volný. Cukrářské tvary. Jo, pozdravujte od nás vašeho pana prezidenta. No, co ještě? Jo, no, že já nevím, která to je. Jo, chytrý chlapec neví. On neví. No tak. Pokusej najít. No. Hledej. Ty ne. A nebo nech ležet a Allah s tebou. A ona nám bude do smrti pít sladký kremrle, poněvadž my rádi. Tak jak? Je to tam nalevo? Nevím. Ne, Svobodka je tam vedle. Nenapovídat. A nemluví někdo jiný. Kdyby aspoň dala s námi nějaký kruci. Nebo kdyby nad ní lítala vosa, jako nad tureckým medem, když je cukrářka. Vyvolená je tato zde. Pepku. Je to Evola Křivule. Já ji našel. Ne on. Do očí se ti staví a pak ti vrazí dýku dozad. No, ale hlavně, že jsi ji vysvobodil. To je největší zásluha. Vyžere to Pepek. Představ si, že se budou brát. Ale včera byl u nás pro ocet a o žádný svatbě nic neříkal. On to tají, jelikož by se mohli smáli. No jo, ale když byl včera u nás pro ocet, no tak se přece nemůže ženit v Indii, to dá rozum. No, ten je fikanej. Počkej,
Světi, pojď jíst. Já rád by jsem se ještě jednou mrkl do Indie. A už mi to nejde. To je dobrý znamení. Že už se uzdravuješ. Budiš mu země lehká, budiš mu země lehká. Už nebudeme mít komu nadávat. On pan Feist nedovedl tak rychle utíkat jako my, jelikož byl starý. Dej Bože, abych každého, kdo mi bude nadávat, dokázal vždycky chytit. Péťo. Péťo. Tak už to na světě chodí. Já vím. Bude mu líp. No. Vlastně v té Indii poznal, Péťo? Poznal bych tě i se zavřenýma očima. Protože krásně voníš vanilkou. Ty jsi, Péťo, stejně ze všech nejchytřejší. Opravdicky jsem se měla v té Indii vdávat? A za koho? Řekni mi to. Ne. Proč? To by si stejně neuhodla. Mami? A Péťo, byl ten ženich z královského rodu, či jo?
Mami! Mami? No, Peťo, kde se pořád toláš? Nikde. Podívej, to je naše mančinka. No, jak se říká? Pán Bůh naděl. Požehnej. Pán Bůh požehnej. Nežlí tolik. To jsme velká rodina, co? Už je nás pět. Nazdar, občane. Nejsem žádný občan. Tak co jsi? Já jsem já! No to začínáš brzy, zbojníku.